Takže čau lička, já vás vítám u dalšího videa ve hře Shakes and Fidget. Tak, dneska jdu dělat zrcadlení, takže jdem se na ně kouknout. Vidíte, že tam mám všechny desítky, takže za chvilku budu mít věž a zkusíme ho dát. Tak, jdeme na to. Nechám to chvilku běžet. Na to asi kliknu. Mám to kliknout. Tak. A dávám ho a mám epic boty. Takže to si hned vyfotím. Mám to vyfotěný, já jsem ho dal. Takže mám epic boty. Nádhera. Nemám 3 epiky, mám celý full tohle. Ještě nemám, nevadí. Tak, tohle nemám tady ještě věž, to je škoda. Nemám tady věž. Ještě tohle. Nevadí. Co tady? Jo, dal jsem ho. Jo? Kofi dokončil podzemní věž. A kde je ten věž? A vždycky bývá, když dokončím, asi tohle. To nevadí. Jo, tak. Dík a čau.